V dalším lore videu k této parkourové sérii se podíváme na celý příběh Hakona, kterému propůjčil tvář samotný zakladatel parkouru, sám velký David Bell, kterého jste mohli vidět v legendární francouzské sérii Okrsek 13. Než se o to vrhneme, hoďte like, odběr a zvonek, pokud se vám video bude líbit, anebo podpořte budoucnost, provoz a nezávislou produkci tohoto kanálu skrz Patreon. Před samotným velkým úpadkem lidské společnosti byl Hakon vojákem, což zmínil po prvním setkání s Aidenem na začátku hry. V armádě strávil 7 let, dokud se nedostal na černou listinu za neukázněnost a jeho bankovní účet následně skončil na nule. Poté začal pracovat jako taxikář ve Villedoru. I přesto, že to šlo s jeho životem od 10 k 5, byl později za tuto práci rád, protože jak zmínil ve hře, díky tomu, že jezdil po celém Villedoru taxíkem, tak zná každý koutek města. Popravdě vyrůstal ve Villedoru, protože v určité části hry zmínil, že on a jeho kámoši se scházeli v tunelech určené pro metro. Tento lamač srdcí přiznal, že měl spoustu manželek, ale kvůli svým sukničkářským způsobům tyto závazky moc dlouho nevydržely. Ačkoliv s ním jeho druhá žena čekala dítě, musel ji odvést do nemocnice, protože měla porodní bolesti 3 měsíce před porodem. Bohužel dítě nemohlo být zachráněno. Byl za tuto těžkou ztrátu rád, protože nechtěl, aby jeho dítě vidělo to, v co se svět změnil. Hakon měl sen, že jednou odejde z města a procestuje svět neboli zemi nikoho, za zdmi města, kde by se následně usadil poblíž oceánu. Z určitých důvodů chce opustit město. Po úpadku dělal všechno proto, aby přežil. Seznámil se s mužem jménem Frank Marvey, který dával dohromady organizaci jménem Night Runners, což byla tajná a záhadná organizace, která pomáhala především ve Villedoru během dlouhých nocí, kdy infikovaní jsou nejaktivnější a nejnebezpečnější. V této práci byli velice úspěšní, díky čemuž si vybudovali pověst po celém Villedoru. Byli rychlí, silní, hybití, což se jim z několikanásobilo po užití inhibitoru, mixu, antizinu a derivátů THV. Díky tomu se na vrcholky velkých budov dostali neuvěřitelně rychle. Inhibitor byl sám o sobě nebezpečný a působil pouze na některé krevní skupiny. I přes všechno dobro, které vykonali, byli vyhnáni armádou, která je považovala za uživatele omamných látek ze starého Villedoru a později se objevili v samotném centru města. Hakon a Night Runners, nebo spíše Frank, vybudovali v centru komunitu, kde postavili hospůdku s názvem Fish Eye, zahrnující pokoje pro hosty, třídění pošty a bar, aby se zde mohli lidé znovu cítit jako součást komunity. Z toho dne byla pořízena fotka, na které je Lovan s Frankem, ze kterých se stali velcí přátelé a později si začala románek s Hakonem a nakonec to skončilo vztahem. Hakon a Lovan měli skvělý vztah, alespoň na začátku. Měli společný byt v jednom z věžáků v centru města. Všechno šlo dobře v jejich útulném hnízdečku lásky zahrnující romantické básně a dobré víno. To ale nemělo trvat věčně. Frank měl v plánu vylézt na VNC věž, která byla hnízdem volotilů, za účelem aktivovat anténu, kterou před lety armáda vypnula, aby zamezila šíření informací mezi občany týkající se šíření viru ve Villedoru. Hakon a zbytek Night Runnerů to vnímalo jako sebevražednou misi, což dali Frankovi najevo. Následkem toho Hakon a Killian odešli z centra a vrátili se zpátky do starého Villedoru, díky čemuž se mise nezúčastnili. V konečném výsledku byli Frankovo Night Runners doslova vyhlazeni při misi. To byl jeden z důvodů, proč Lovan měla na svém seznamu Hakona. Ne kvůli tomu, že ji opustil, ale protože zbožňovala Night Runners a Hakon svým jednáním vzal doslova lidem naději a zradil Franka. Čili mělo to hlubší důvod. Waltz, který je hlavním záporákem hry, zoufale hledal GRE klíč, který by mu zpřístupnil zařízení X13, kde se nachází nejen úkryt, ale také odpalovací zařízení k raketám. X13 chtěl hlavně proto, aby se pokusil vyléčit svou dceru Miu, která není Aidenova sestra, i za cenu zničení města. Waltz nejprve pověřil velitele Peacemakerů Lucase, aby se pokusil najít klíč. Popravdě Lucas to odmítl, díky čemuž se na scéně objevuje Hakon.
Hakon se začal scházet z Renegades a měl v plánu špehovat Voltse, dokud Volts nepojal podezření. Ve výsledku Hakonovi vyhrožoval, že zabije Lovan, protože věděl, že ji stále miluje. Aby tomu zabránil, Hakon se dohodl s Voltsem, aby ji před ním ochránil, což byl také důvod, proč ji opustil. Dostal za úkol dostat od velitele Lucase Giari klíč za jakoukoliv cenu. A jak všichni víme ze hry, Lucas se nevzdal bez boje. Hakon nakonec získal klíč, ale byl zraněn jeho mosaznými boxéry. Čili Hakon získal klíč, který následně odnesl Voltsovi a tím byla jejich dohoda splněna. O nějakou dobu později dorazil do Viledoru Aiden, který narazil na doktora Dylena, který Voltsovi ukradl onen Giari klíč. Pověřil Aidena, aby našel Lovan. Víme, že Dylan byl následně zabit Voltsem a poté, co byl Aiden kousnut, se vydal do bazaru, kde ho místní chtěli oběsit už jen proto, že byl nakažený a neměl na sobě biomarker. Naštěstí byl zachráněn Hakonem. Hakon viděl v Aidenovi, poutníkovi, někoho, kdo by ho dokázal dostat z města, což je pochopitelné, už jen proto, že po něm jde Lovan a díky tomu, že je skutečným vrahem Lucase, tak bylo jen otázkou času, než na to píský přijdou. Věříc, že jeho úkol najít Giari klíč skončil, byl Hakon šokován, když viděl, že Aiden vlastní Giari klíč. Během cesty Peacekeeperů, pokud si ji zvolíte, dá Aiden Hakonovi Giari klíč, aby s jeho pomocí otevřel bariéru, která se zavřela poté, co obyvatelé bazaru vyhodili do vzduchu větrný mlýn Peacekeeperů. Hakon se bohužel nevrátil. Poté, co se dostal z podzemí a následné debaty s Hakonem, mu řekl, že na něj zaútočili lidi z bazaru, i když kdo ví, co je na tom pravdy. Aiden nakonec přišel na to, proč chce Hakon tak rychle odejít z města, když ho Lovan střelila šípem do hrudi, což odhalilo jizvu po zubatém boxeru velitele Lucase. Buď se Aiden rozhodl ho opustit, nebo se vydal po sniperovi, což následně ovlivní konec hry. Hakon se následně opět dostal do spáru Voltse a znovu po něm chtěl, aby našel Giari klíč, což ho přinutilo bojovat s Aidenem. Hakonův osud závisí na rozhodnutí hráče. Pokud ho předtím nechal svému osudu ve starém Viledoru, tak nebude mít jinou možnost, než ho teď dorazit, protože nebude mít důvod s ním soucítit. Pokud ho ale předtím zachránil a vydal se za sniperem, bude mít Aiden možnost se 3krát rozhodnout, jestli s ním bojovat, nebo s ním soucítit. Aby došlo na dobrý konec, hráč si bude muset zvolit pozitivní možnosti a udržet Hakona naživu, pokud mají lidé ve městě přežít nebo ne. Poté, co se ve Fish Eye oslavuje obnovení Night Runners, během čehož se z Lovan stala velitelka skupiny, se Hakon, pokud přežil, objevuje, aby následně došlo na usmíření mezi všemi, i když mu Lovan stále úplně nevěří. Později se objevuje spolu s Night Runners, když je Aiden v ohrožení ze strany velitele Jacka Meta. Předtím, než se Aiden dostane do X13, se ještě spojí s Hakonem, ale to vše záleží na tom, jestli se hráč rozhodne ho udržet naživu. Když se Lovan na konci rozhodne se obětovat pro záchranu města, na poslední chvíli se objevuje Hakon, který se jí vydá zachránit poté, co připevnila výbušniny na rakety, takže jsou Lovan a město zachráněni. Pokud není Hakon na místě, tak Lovan zemře, ale město bude zachráněno. Následně by Aiden odešel z města spolu s Lovan. Nebo se Aiden rozhodne zachránit Lovan, ale následkem toho bude město zničeno. Pak je tu druhý dobrý konec. Pokud se Aiden rozhodne zachránit Lovan a na místě bude i Hakon, tak město bude zničeno, ale Aiden odejde z města s Hakonem, čímž by se splnil jeho sen, a to usadit se poblíž oceánu. Tak to byl celý příběh Hakona. Pokud byste chtěli další lore videa z této série, napište mi dolů pod tohleto video. Jinak pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr, zvonek, sdílení a pokud ne, tak dejte dislike. Je to vaše volba, nic vás to nestojí, je to zadarmo a hodně tím podpoříte růst tohoto kanálu, anebo podpořte nezávislou produkci na Patreonu. Jinak ještě jednou díky za vaši pozornost, že jste se na tohleto video podívali. Uvidíme se u dalších lore videí, u nějaké teorie nebo na nějakém livestreamu a do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká. A teď už speciální poděkování patronům na Patreonu, kteří podporují chod a nezávislou produkci tohoto kanálu. Mějte se a někdy příště.